kapitola 0 až 15 a strana 3 cvičení 2 přečteme si zadání. Prohlížej a napiš čísla 11 až 15. Tak prohlížet. Prohlížím tuhle tu stavbu. Matýsek mi tady radí, abych to nějak roztáhl. No, já se radši na tebe, Matýsku, podívám. Oraď, jak? Takže prohlížej a napiš čísla 11 až 15. Čáry, máry, fuk, tuška a teď jsem moc zvědavý. Modrý kost. to se to rozjelo. A ty to pěkně počítáš, protože tam ty vzadu nebyly vidět a tady, když se to takhle rozjelo, když se řady krychliček rozestoupily, tak to bylo lepší vidět. Aha, takže abych si to lépe dokázal představit, tak mi pomáháš tou druhou kresbou. Tak, dobře, teď jsem pochopil, tak jdeme na to. Tak, modrý, no ty se tady vzadu schovávají, takže na ty já si musím vzít uh, ten obrázek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tam ve spodu a na těch deseti je ještě 1, 2, 3, 4, 5. Takže 10 a těch 5 nahoře, 15. Zapíši číslo, no a ty zelené, tak ty byly jednoduché, ty byly vidět hnedka. Dole jich je, je to stejně dlouhá řada, 10, a na nich jsou ještě dvě. Výborně. Pane, tak tohle mě baví. Dudál. Tak tahle ta stavba. Je teda náročnější. Podíváme se, co nám matýsek ještě ukazuje. Tak matýsku, teď už vím, jak to budeš dělat. Ty si tu stavbu, až vyčaruješ, kouzelnou tušku rozložíš, aby si viděl, které kostičky se tam v těch řadách schovávají. Takže tady počítám a zase bude 10. Aha, a na to je ještě jedna. Mhm. Žlutý. Dole, je to stejně dlouhá řada, mělo by jich tam být 10. 7, 8, 9, 10. Je jich tam a na to ještě 3, takže 13. Tak a tuhle, tu první řadu, tu šedou, tak ta je jednoduchá. To jsme viděli, tam není nic chovaného. Takže ještě tady jsou 4 na vrchu, 14. Dobře, zpátky, dobře, zapiš a já jdu pracovat. Tak tady a jsme tady. Tak. Jdeme na to, no ty červený opravdu nejsou vidět. Takže si je spočítám tady na tom rozloženém. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dole jich je 10 a jedna k tomu 11. No, když se podívám na ty žlutý, vidím, že jich je tadyhle ještě kousek kouká. Že jich je stejně jako dole, v té základní řadě, ale tady ty nepoletují jen tak ve vzduchu, ano, pod nimi jsou ještě další dvě, tak abych na ně nezapomněl, takže jich je tam 10 a tři na vrchu. 10 a tři rovná se 13, no a ty šedý jsou jednoduchý. 10 dole, to je pořád stejné, a 4 nahoře, tak 14. Tohle je zajímavé cvičení, takže doufám, že vás bude bavit jako mě a puste se do něho.